a my bychom měli být schopni si takhle nazbírat materiály na ten náš protiradiační oblek. Takže nazdar lidi, já jsem Excitron a dneska je tady se mnou opět Barča. Ahojte. A vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play, jak vidíte opět v Arku. Dneska se budeme připravovat na výrobu protiradiačního obleku, který nám bude zapotřebí k tomu, abychom si mohli obstarat rokdrejčí vejce. Ale to není jediné, taky vás chceme províst naším novým baráčkem, který v minulé epizodě byl ještě teprve ve výstavbě. Jinak možná si říkáte, proč jsme začali na takhle barevným doedikurovi, takhle na začátek, jelikož v Arku je valentýnský event, teďka myslím od 11. do 18. února, tak se budou objevovat takovýhle krásný barvy dinosaurů. Pravda, toho už máme od Vánoc, ale takhle nějak by potom měly vypadat i další dinosauři a doufáme, se bude zase rybařit jako minulý rok. To se když tak mrkněte na minulý valentýnský video, najdete ho tady v kartě. No, každopádně Baru, já ti poprosím, proveď nás naším novým baráčkem. Co tady přibylo, co tady kde je? No, přibylo toho tady hodně. V první řadě máme tady tu krásnou zadní terásku s strategicky umístěnou židličkou. Jo, na tu si jde sednout, krásně vidíte na zátoku a na ty karky nose, co vás chtějí dostat. To není vůbec stresující. Tady jak už to ví, jak máme vestavěné skříně. Trošku víc vestavěné, než jsem teda zamýšlel, ale nechce se mi je bourat, jsou v nich věci. A to nás přivádí tady do první místnosti, kde máme takový menší sklad. S dalšíma vestavenýma skříněma. Přesně tak, už to je trošku rozdělený, že tady jsou suroviny všeho druhu. Dobře, tohle je prostě hromada bordelu. Tady dál, tady už to není hromada bordelu, tady už jsou stavící věci, to už dává trochu smysl. A tady jsou vlastně všechny věci, co můžete sníst, ale není radno je jíst. Třeba tady konkrétně Stegosaurus. Tak, co dál? No, tady potom máme naši proskladnou chodbu, kde na nás můžou vidět naši dinosauři. Mhm, tomu vévodí ten Megalosaurus tady. A když se podíváme tady nahoru po schodech, tak se dostáváme do další terasové části. Ano, ano. A po dalších schodech nahoru je další terasová část. Jo, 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 po dalších schodech nahoru, tak tady máte takovou věžičku, odkud je docela dobrý výhled, dá se když tak odtud i odstřelovat, když třeba budeme vědět, že potřebujeme vyrazit nějakým směrem a bude tam Reaper King nebo případně Rock Drake, tak odtud jsme schopni ho sundat třeba s puškama. I když teda nejlepší je samozřejmě mít ještě k tomu světlo Bulb Dogu, případně by bylo fajn, kdybychom tady rozsázeli ty rostliny Y nebo rostliny Z, ale tím se teďka nejsem jistý, to nechme být a ty by to mohli potom osvětlovat, protože na nich rostou ty zábleskový granáty. Tak, a co dál, Baru, co tady ještě máme? Já už tady stojím ve vypečené části u nás na chodbě. Jo, to je, ano, vypečená chodba, přesně tak. A tady to dál už vede ještě do naší ložnice. Jo, a tam to končí a taky začíná a taky tady žije obří brouk. Potřebujeme si převlíknout, když máme v posteli brouky. trošku s tím máme problém, ale nic zásadního. No a tady je kůzle, tady je malý Shinehorn, ty jsou úplně nádherný mimochodem, takže to už jste viděli v minulé epizodě. Tak tohle by bylo nějak k prohlídce interiéru, ale zároveň nám taky přibylo něco nového venku. Můžete si všimnout, že tahle ta věž, stejně jako tahle ta hradba, dostali vlastně takovou malou ozdobu nahoře, mají teďka cimbuří udělané takhle z plůtku a už je tady teda funkční brána, která nás brání, ale pořád to nestačí, ještě když nás provokují nějaký karky nosové, případně když plivá Reaper King, tak pořád je schopný se do něčeho trefit. Ale to už je taková drobnost, jako nic nám nezabil v podstatě žádnej dinosaur od té doby, co tady bydlíme, takže vypadá to, že ta zeď takhle stačí a ani není potřeba stavět druhým směrem. Tak jo, takhle je to asi všechno, ne? Co je tady nového? Asi jo. Já si myslím, že takhle je to nějak asi všechno. Tak se pustíme teda do toho hlavnějšího programu a to je teda příprava na výrobu ochranného obleku. Je jasný, že budeme potřebovat teda dva ochranné obleky plus nějaký polívky protiradiační pro dinosaury. Informovali jste mě v komentářích, že ty protiradiační polívky fungují jenom na dinosaury, takže my bychom si radši měli udělat oblek. Dobře, ono, já jsem to stejně považoval za chytřejší z toho důvodu, že ten oblek toho přece jen vydrží víc a nemusí si člověk hlídat, za jak dlouho mu vyprší ta polívka, že jo? Takže děkuju ještě navíc za tuhle informaci, to jsem nevěděl. Případně mě ještě doplňte, opravte, budu určitě rád, ať se nám ta výprava pro rok drejčí vejce zdaří. Pokud se nám nezdaří, tak počítám s tím, že bychom jednu epizodu udělali speciální, kdybychom se šli podívat na mapu Genesis, kterou jsem točil, možná jste ji viděli, zase dám do karty tady a tam bychom si ochočili Bloodstalkera. To jsou takový ty obrovský pavouci, se kterýma můžete v uvozovkách lítat, ale
hlavně plachtit a to by se nám tady hodně hodilo a nepočítalo by se to jako lítající dinosaurus, takže by to i šlo takhle udělat a mohla by nám to hodně ulehčit tuhle tu vajíčkovou loupež. Ty jsi spadla? Ne, já jsem u nás v tajném sklepě. Ty jsi v tajném sklepě, jo. To Barča zapomněla ukázat, ale tady náš Revenger Macek totiž hlídá náš tajný sklep. Tohle byl vlastně jediný způsob, jak jsem mohl udělat to, že nahoře budeme mít velké dveře, brána je položená takhle o patru níž a máme tady takovýhle malý sklípek. Ještě nevím, co tady uděláme s ním, jestli tady třeba budeme skladovat, já nevím, to nemyslím jako špatně nějak, ale bulb dogy a tak a uděláme jim to tady nějakým způsobem pěkný a bezpečný, protože přeci jen nemají zase tolik životu, nebo jestli tady třeba budeme pěstovat něco, nevím, uvidíme, jak to ještě využijeme, ale je to zase takovej fajn úložný prostor navíc, a nebo schovka pro menší dinosaury. Počkej, myslíš, že bych tam dal toho Revengera? To nevím, každopádně myslím, že by se tady dalo vařit a skladovat pivo. Možná by to bylo taky dobrý a v Arku to taky jde a očividně se sem vejde i Revenger. Já sice skončím zaseklej ve stropě, ale jinak to funguje úplně skvěle. Mohla bys ho trošku zavolat k sobě, prosím, děkuju. No tak on sice popošel, ale já jsem tady pořád. No tak tohle to bude dobrý, no to musíme nějak vyřešit. Tak, dobrý, v takovýchto případech používejte třeba příkazy jako je Ghost nebo něco, protože to se jinak nedá zachránit. Zase dám do karty. Ale konec těch prokliků už dneska, jdeme se podívat na to, jak se teda vyrábí ten antiradiační oblek. Zásadní věc k výrobě toho obleku, tak je mít těžičku toho, no, sakra. Plynu. Jo, těžičku plynu, přesně. Vy tady vlastně potřebujete těžičku plynu, abyste mohli získávat tyhle ty stuhlý kuličky a z nich si to už potom můžete vyrobit. Problém je, že ještě nemám ani dost pointů na to, ale to není takový problém, jako spíš to, že ještě nemáme tu samotnou těžičku. Abychom si tohle všechno mohli odemknout, tak bude nejlepší buď si udělat polívku na zapomnění receptu, protože už dávno nepotřebujeme kraftit nějaký základní věci, a nebo, a to se nám zároveň hodí, můžeme jít levelit. Potřebovali bychom totiž na dinosaurech vyrazit do blízkého okolí a jít se podívat, kde se tady vlastně plyn dá těžit. U toho sežereme, co tak nějak jako bude běhat okolo, a když budeme mít štěstí, tak stejně rychle jako náš Megalosaurus nabereme levely. Tak pojď, Baru, vem si nějakýho dinosaura, nabereme hejho a to a bude to. Vzala jsi něco, Baru? Jo, akorát, že asi neprojdu úplně bránu. Ty jsi vzala Spinosaura? Jo. No jo, jasný. Tak to zkus, a když tak budeš muset seskočit dolů a potom ho dovnitř dostaneme těma krajopolama, to není problém. No jako už teďka to vypadá, že to tady svítí, jakože by tady šel teda těžit plyn. Bacha, ať se u toho nějak... No, super, ať u toho neumřeme, to je bezvadný. Mám rozsvícenýho toho Shaihorna? Mám, já mám rozsvíceno, ale tohle z toho dinosaura zhasnu. Potřebovali bychom nějaký uspávací šípy a ochočit si dalšího Megalosaura ideálně. Ono by bylo i dobrý, kdybychom si vyhlídli třeba, kteří dinosauři jsou vlastně odolní proti radiaci, abychom s nimi mohli vyrazit pro ty vajíčka Rockdrakea, respektive vzít si je do krajobolu a vyrazit o tam už s těma vajíčkama ven. Jeden z těch odolných tak je třeba právě tady Spinosaurus. No, plynovou žílu teda máme, to je vyřešený, takže teďka ta druhá část našeho programu, no přesně to jsem nechtěl, aby se stalo, než odjedeme, musíme si najít nějaký dinosaury a nalevlit se. Dobrý je, že s Barčou sdílíme levely, kdo jste teda byli na nějakým streamu za poslední dobu, tak víte, že se to nezbírá zas tak rychle, když jste tady sami na serveru, ale právě to sdílení zkušeností s lidmi, co jsou s vámi v kmeni, tak jako vám to může dost usnadnit a o to víc vám to usnadní ještě sbírání poznámek případně, nebo tak. To je teda něčí hobby jako i ve studiu, ale já to sbírám hlavně tady v Arku teda. Prosím tě, ty jsi zůstala někde u toho břehu, nebo kde jsi? Jo, tady na nás zase útočí ty hrozný opice. Někde za tou plynovou žílou, jo? Mhm. Jo, dobře. Já tě možná vidím tamhle vzadu, jestli to není další Megalosaurus. Ne, vypadá to, že jste to vy. Super, tak jo. Máš od nich už pokoj? Jo, už jsem je snědla. Dobrý, oni se objeví zase vždycky další, tak jo, takže dáme si teda sběrač plynu, jsem rád, že těch engramů rovnou máme víc, doufám, že vám takovýhle prostřihy nevadí, ale myslím si, že tohle jsou věci, co už dávno nemusíme ukazovat v těchto těch epizodách, protože nějaký levelování, to je spíš pro epizody dřívější a tohle už se má dělat tady za kamerou. Tak jo, máme teda všechno na ten sběrač plynu, já potřebuju, asi to vypadá červený krystaly, to nevím, jestli to budeme mít, hádám, že jo, krystaly normální, ingoty kovy, ty máme 100% a cementovou pastu máme taky. Prosím tě, hlavně dál od toho plynu, jo? A já tady zatím vezmu nějaký krystaly teda, abychom mohli vyrobit ten sběrač.
To bude něco jako těžení ropy vlastně, třeba na Scorch Earth, co myslíš, nebo jak to má fungovat? Já si myslím, že to bude podobný. Já si myslím, že ani tak nebude problém s těmi krystaly červenými, protože ty jsme tady měli, ale spíš s čím by mohl být problém, tak je ta cementová pasta, protože té nevím kolik máme a jak jsem dělal to sklo na ty stěny, tak pochybuju, že nějaká zbyla popravdě. Každopádně, červený krystaly budeme potřebovat i potom na vyrobení sedla na Rock Drakea, i když teda to až později, až nám vlastně vyroste, ale je potřeba tím taky přemýšlet. Tak já se kouknu, jestli tady nemáme nějakou vyrobenou pastu, nemáme, budeme potřebovat kameny tam naházet. Já myslím, jestli stěžela krystaly, že možná máš nějaký kameny, ne, Baru? Aspoň něco. Nejsem si úplně jistá, mám jich asi 19. No, dobrý, tak já to vyrobím z těch, co máme doma a to a potom to vycraftíme s lidma. Já kouknu po těch našich masožravcích, jestli tady náhodou někdo z nich nemá ještě další chytin. Myslím, že ten Spinosaurus možná měl. Tady nic. No, a ty bíložravci, ty asi těžko, to bych chtěl vidět. Tamhle se půjdu podívat ještě na toho Karna, pěkně zbarvenýho. Kropajzy, nemáš nějaký chytin? Jo, dobrý. Něco, jo. Titanoboa, nebo co? Jo, Titanoboa. A tady jsou dokonce i houby, koukám, to mám štěstí, že mě nevočoudili ještě. Jestli vám můžu poradit, tak pokud vám rostou tyhle ty houby poblíž domu, tak si to normálně vyzbírejte Ečkem. Jde to, dostanete z toho i vodní houby, to je taky super. A další věc je, že vás to potom neotravuje, jako doslova. Tak, naházíme to sem, doufám, že máme všeho dost, jo, tak nějak jo, když tak ještě přinesu nějaký kameny, bezva, a ono by nám to tak jako nějak mělo dát, jo, potřeba je 60, teoreticky už to jako máme, ještě něco dalšího potřebujeme, když se kouknu na ten sběrač, já myslím, že ne, že tohle to bude asi všechno, ještě ty krystaly, teda jestli bych tě mohl poprosit, počkej, už ti jdu rozsvítit. Ať to máš lehčí. Tak, vyřešeno, koukáme, tady po nich něco zbylo dokonce, tady máme nějaký jed, to se vlastně hodí potom jako jídlo pro ty Rock Drake, jestli se nepletu, ale to se asi stejně zkazí do té doby, nevím. Tak, má něco ten Spinosaurus, tyjo, ten tady toho má fakticky hodně. To by bylo lepší, kdyby jsme ho dovnitř nějak dostali a nemusel jsem u toho ani ničit stěnu a ideálně teda ani ho brát do pokébolu. Myslíš, že to projdu tudy? Kam potřebuješ ten chytin? Ten chytin potřebuju do hmoždířů. Tak super, máme to. Vezmu ještě další, to by mohlo stačit a zavřu tu bránu. To bychom měli být už v pohodě. No tak aspoň víme, jak se to dá s tím Spinosaurem přeskakovat. Zase bydlíme tady chvilku, člověk se učí ještě parkovat, očividně. Tak, děkuju. Mm-hmm. A krystaly, prosím tě, potřebuju do kovárny. Děkuju. No, to asi chytin tady necháme. Z toho teďka nic dělat nebudeme, na nejvíc, že bych si opravil nějakou zbroj. Tak a mělo by nám to takhle, jestli se nepletu, teda už dát na ten sběrač plynu. Jo, máme to, super, jeden sběrač plynu. Pokud ještě budeme mít trochu cementové pasty, tak teoreticky můžeme vyrobit další, ale já si myslím, že dobrý. Jinak ty barevné krystaly, pokud by náhodou u vás nebyly, tak je můžete teoreticky i sbírat při těch zemětřeseních. Sice se to sbírá pomalu, po jednom, ale já už jsem to říkal někde ve druhé nebo ve třetí epizodě, ať to sbírá Barča, ať to já sbírám a vidíte, že se to nakonec povedlo nějak nashromáždit, no, takže aspoň že tak, tak uděláme ještě další sběrač plynu. Já si myslím, že takhle by to asi mohlo stačit a poprosím tě, jestli bys se mnou nešla tam ty sběrače položit. Dobře. Tak pojď prosím, dělej mi eskortu, protože tady člověk jako nestíhá vidět všechno a je problém, když potom po vás skočí z jedné strany bezejmený, z druhé strany Megalosaurus a máte toho dost, jo, se šikanujou vás. Arky, na tohle to asi nejhorší hra, kdokoliv ho hrajete, tak a kdokoliv sledujete tyhle série, tak víte, to furt říkám, tahle hra je prostě plná dinosauří šikany. A to ne, že vy dinosaury, dinosauři vás úplně jasně. Tak, jeden sběráč a druhý dáme asi sem. Nějak tak zhruba, jo. A teďka by nám vlastně měly z toho vypadávat teda kuličky z tuhlýho plynu, neměly by tady už být dále erupce tyhle ty jedovatý a my bychom měli být schopni si takhle nazbírat materiály na ten náš protiradiační oblek. Já se kouknu, kolik toho potřebujeme, ale hádám, že toho zase tolik nebude. Na druhou stranu ještě nemám odemčený rukavice, no a v tu chvíli teda nejste plně chráněni, nedostanete ten efekt. 30, 15, no...
budeme potřebovat tak 200 toho plynu aspoň a máme jednu kuličku. Jestli máme štěstí, tak máme dvě dohromady. Takže tohle by chtělo počkat, až se nám teda nějakým způsobem tady natěží, ale je fajn, že můžeme zatím připravit alespoň ty ostatní věci. A i kdybychom nevyrobili dneska ten oblek, tak víte už, kde je radiace. Je to vlastně kousíček tamhletím směrem, takže bychom teoreticky mohli nakouknout a zkusit si naplánovat, jak bychom tam dolů sestoupili a jak bychom sbírali ty vajíčka samotný. Budeme potřebovat teda krystaly, kůži, polymery, vlákna a modrý krystaly, to je mělo být v pohodě. Možná ještě vezmu nějakou kůži. Hele, co jsem našel, nějaký silvestrovský světlice. Je teda škoda, že už jsou asi po expiraci, takže určitě nestřílejte, ale tady v Arku máme tolik životů, že si to můžeme dovolit. Za to ve skutečnosti máte jenom jeden, takže ne, že budete střílet špatně skladovaný ohňostroje nebo už po expiraci. No, dáme si ty věci do soustruhu každopádně a mrkneme na to, jestli bychom už měli na celý ten oblek. Teoreticky, kdybychom měli ten plyn. Jo, vypadá to, že jo, že nám opravdu chybí jenom plyn a pár krystalů, což není vůbec problém, protože to máme natěžený opravdu za chvilku, takže tohle to beru asi za vyřízený. A já se s váma ještě rychle skočím podívat tamhle k té radiaci, protože mě zajímá upřímně, jak je to teda daleko. Náš plán je teda, že dolů bychom se dostali buď za pomocí padáku, případně tady v Arku i lítající oblek na paragliding, a potom bychom vlastně nahoru šli teda na Spinosaurovi, případně na Spinosaurovi a nějakým dalším dinosaurovi, co je odolný proti radiaci. Je otázka samozřejmě, kterýho dinosaura bychom měli dostatečně vylevlovanýho na to, ale na druhou stranu teoreticky můžeme nahoru i vylíst pomocí cepínu, víte, že je tady ta horolezecká sada v Arku, a nebo případně bychom mohli jednoduše odtamtud vyletět teda s tím Bloodstalkerem, když se nám nepovede ta první výprava, to ještě uvidíme. No, ale to už se každopádně těšte, teda příště. Já vám děkuju za to, že jste koukali tady na tu epizodu, doufám, že se vám líbila. Já děkuju Baru, že jsi to se mnou všechno tak nějak jako připravila. A ostatně taky málem za to položila život, že jo, protože ty bezejmený jsou tady úplně všude. No každopádně je pěkný, že na konci tady máme takovýhle pohled na rok Drakea, koukejte, jak tam leze nahoře. Pro dnešek už je to všechno, já vám děkuju za sledování, jestli vám tato epizoda líbila, určitě zanechte palec nahoru, nezapomeňte si zapnout odběr, nahoďte si i zvoneček a na webu mekcitron.cz případně najdete trička, náramky a nebo mikiny. Hrnečky a polštáře teďka úplně zmizely, takže jestli máte o cokoliv zájem, tak to objednávejte, než to taky zmizí, a já budu rád, když se uvidíme u dalšího videa všichni. Mějte se pěkně, díky moc, dobrou noc a zatím čau čau!